Takže krásný den, jak můžete slyšet, tak já jsem nastydla. A jako vždycky, když jsem nastydla, tak mi to spadne na hlasivky. Takže potom mluvím tímhle příjemným chraplákem. Každopádně, já se teďka chystám na další infuzi toho vitamínu C. Nebojte se, já jsem s nima mluvila o tom, že jsem nastydla a jestli můžu přijít. Naopak mi v My Best Care řekli, že to je ideální a že by mi to mohlo pomoct, takže držím si palce. Samozřejmě ty infuze vitamínu C, já to beru hlavně jako prevenci, takže očekávám, že nějaký výsledek se dostaví až opravdu po tom, co to třeba 3x, 4x, 5x zopakuju. Nemyslím si, že to je jako jedna infuze, která spasí všecko, to je určitě potřeba brát v potaz. A já teda doufám, že mi to pomůže, ale myslím si, že zním hůř, než mi ve skutečnosti je. Protože jak já mám ty hlasivky citlivý, tak každý nastydnutí mám na hlasivkách a vždycky mluvím takhle. Vy už to ode mě znáte. Takže já teďka běžím, ať tam nepřijdu pozdě. Tak mi teďka volal kurýr, že mi veze zásilku z Douglasu a že jsou to 4 krabice. 4 krabice. Já to znám, minulý rok přijel pán z Douglasu takhle před Vánocema a měl na to rudlík, takže jsem zdravá, jestli i tentokrát bude mít rudlíka. OK. Jako neříkám nic, ano, vypadá to fakt jako tragicky, protože mi ten vývar vytekl. Každopádně na nachlazení je nejlepší vývar. Strašně se na něj těším. Je to normálně kuřecí vývar. Spousta zeleniny, celer, mrkev, petržel a tak dále. Klasika, znáte to. A samozřejmě kuře, protože bez kuřete by to nebyl kuřecí vývar. A mě už teda teďka zbývá jenom to předsedit. Už ho dělám od včerejška, takže asi 24 hodin. Myslím si, že bude silnej. No a zároveň jsem teda využila to, že tady mám teplo, jak jsem vařila ten vývar a dala jsem si sem svůj kvásek, protože si teda jako zadělávám žitnej kvás. Tohle už je asi můj 16. pokus, tak uvidíme, jestli se mi povede. Dneska je to 4. den, což asi můžete vidět, protože to vypadá velice pěkně, taky nádhera. Já koukám, že dneska to mám takový jakože opravdu estetický, tenhle vlog. Takže já počkám, až vykne, respektive až začne být aktivní, jestli teda začne být aktivní, a pak ho znova nakrmím a uvidíme, co z toho tentokrát vyjde, protože zatím ty předchozí pokusy nebyly úplně jako 100%. Aby těch dobrot nebylo málo, tak mě dorazil balík od Grizzly. Vy víte, že já jsem na ně dostala tu slevu pro vás, respektive pro vás jsem dostala slevu. 10%, protože mi posílají balíčky, tak jsem si říkala, ať z toho taky něco máte. Tak jsem si teďka rozbalila tenhle ten balíček, tuhle tu zásilku. A mám z toho fakt radost, protože tady je spousta krásných vánočních dobrot. A tohle bude nějaká směs. To tady takhle otočím. Almonds and honey and gingerbread. Pane bože, vidíte to. Každopádně cashew ořechy, brusinky, belgická tmavá čokoláda, pekany, ježišmarja, já miluji pekany. Pane bože, já se tak těším, až si to otevřu. Christmas nut butter se skořicí, bílou čokoládou a opět pekany, ježišmarja, já miluji pekany, to bude tak strašně dobrý. Já ještě vůbec totiž nevím, co tady všechno je, protože já jsem to opravdu teďka teprve otevřela, to za chviličku rozbalím. Tady je nějaká směs na pečení, na vánoční perničky, bezlepkové cukroví, přímo od Grizzly. To je strašně zajímavý tohleto a myslím si, že se to bude i hodit, jo, protože já sice peču z normálního jako těsta, který si vyrobím sama, ale na druhou stranu občas se stane, že to cukroví se sní dřív, než přijdou Vánoce. A pak člověk právě narychlo musí něco upéct. Tak to mi přijde jako super, mít po ruce právě takhle nějakou směs. Takže máte vlastně jako jednoduchou tu přípravu. To mi přijde fakt jako bezvadný. Tohle je teda na vánoční perničky. Potom tady mám na vanilkové rohlíčky. Se schválně podívám a ukážu vám složení, kdyby to někoho zajímalo. Co to teda obsahuje a co se tam má přidávat. Takže takhle. A stále teda platí ta moje sleva, takže když by vás náhodou něco zaujalo, tak nezapomeňte do košíku napsat luciewing.cz anebo luciewing.sk a budete mít slevu 10% na všechno.
včetně těchto z těch vánočních věcí a tady mám bezlepkový linecký cukrový. To je fakt zajímavý a já vám povím takovou vtipnou historku. Já jsem totiž ne minulý rok, ale ten rok předtím jsem pekla linecký na poslední chvíli, respektive asi týden před Vánoci. A když jsem potom tu krabici asi 2 nebo 3 dny před Vánoci otevřela, tak jsem zjistila, že mi splesnivilo. Já nevím, co jsem udělala špatně, jestli jsem to jako málo dopekla, nebo jestli tam marmeláda nějaká nebyla dobrá, nebo prostě moc vlhko v té krabici. Každopádně prostě tragédie, protože Vánoce bez lineckýho mě někdo volá zase. Ach jo. Tak já jsem si vyřídila telefonát a chtěla jsem právě říct, že jako 3 dny před Vánocema jsem zjistila, že teda jako nemám linecký tím pádem. A jako asi to chápete, ale prostě bez lineckýho, to nejsou Vánoce. To je jedno z mých úplně nejoblíbenějších vánočních cukroví. A my jsme měli odjíždět na chatu, takže já už jsem neměla čas vyrábět další těsto, péct to, mazat to a tak dále. Takže já jsem si právě dokupovala v myšákovi už jako hotový těsto, abych to teda jenom jako dodělala a nepřišla o linecký a neměla zničený Vánoce. Takže jsem si právě říkala hned, jak jsem tu krabici vybalila, že vlastně mít takhle nějakou jako směs předpřipravenou, aby to bylo jako rychlejší, svižnější, vůbec není na škodu. A já jsem teda teďka ještě vybalila tu poslední věc a to je hezký, to je Mama Bear krém. To je totiž vlastně ve spolupráci s tou nadací Terezy Maxový Terry Bear, která vlastně pomáhá ohroženým dětem. A tohle je teda nějaká mňamka, já konkrétně koukám tady lýsko-oříškový krém s bílou čokoládou a jahodovým prachem. A předpokládám teda, že část z prodeje těchto másel bude právě na pomoc dětem. To je moc hezký, takže kdybyste náhodou kupovali, tak tam můžete určitě mrknout i na tohle máslo, nejenom, že teda uděláte radost sobě, ale přispějete i na dobrou věc. A ještě jedna věc, jo, to teda tady přišlo vlastně v té krabici od Grizzly, ale je to na 4Kids. A já vám něco ukážu, jo. A my jsme to teda využili, protože mě už teďka teda dorazil druhej, ale už jsem doma jeden měla právě v té předchozí krabici od Grizzly. To je teda od e-shopu 4Kids, takovejhle časopis, kde jsou vlastně různé hračky. Děti si je vystřihnou, vyberou si, co se jim líbí. Podívejte se, no to je tak strašně roztomilý, já bych to taky chtěla, to je neskutečný. Každopádně děti si vyberou, co se jim líbí z těch hraček, vystříhnou si to. A potom, co si vlastně vyberou a vystříhnou ty svoje hračky, to tady takhle prolistuju, dostanu se nakonec, tak si to tady můžou nalepit. Odstřihnou si tu svoji cedulku a můžou to dát k tomu dopisu pro Ježíška. Takže my jsme to přesně takhle udělali a já sám svěřím, že díky tomuhle už mám vyřešený vánoční dárky, tak to mi fakt jako udělalo radost. Já popravdě nevím, kde se dá sehnat tenhle ten časopis, ale pokud byste náhodou dělali objednávku u Grizzly, tak vám taky přijde. Každopádně tohle to mi přišlo jako naprosto skvělý koncept. Děti z toho byly úplně nadšený a já už mám teda objednáno a čekám na zásilku. Manžel si tady suší chleba, to prostě nepochopíte, jako on to má rád opravdu jako vysušený. Ale co já jsem vám chtěla natočit, je totiž tohle, abyste pochopili tu obrovskou lásku. Tohle je moje úplně nejoblíbenější máslo na mlsání od Grizzly, když už vám tady ty věci ukazuju. Já jsem o něm mluvila, je to Apple Pie by Mama Domiša. Jsou tam pekany, čokoláda, slaný karamel a kousíčky jablek. A pane bože, to je tak strašně dobrý. Tohle je jakoby fakt asi úplně moje nejoblíbenější máslo ever. Takže kdybyste nevěděli, co vybrat, tak tohle by byla první věc, co bych objednávala já. Respektive já si jdu teďka minimálně 2 objednat, protože to je tak skvělý. Jsem si říkala, že si tady v tom vlogu asi rovnou rozbalíme ty krabice, protože samozřejmě nemusíte se ničeho bát. To nejsou krabice jenom pro mě, protože tam budou adventní kalendáře. Byste mě viděli, abyste nekoukali jenom na krabice, když mluvím. Předpokládám, že tam budou adventní kalendáře pro vás a ono už je 16. Takže já jsem si říkala, že bych to možná teďka rovnou vybalila. Rovnou teď nějaký ten kalendář vyfotila a rovnou bychom si udělali nějakou soutěž, protože bych chtěla, aby vám to dorazilo do prvního, abyste mohli hned od prvního rozbalovat. Takže se půjdeme podívat, co je uvnitř těch krabic. Pane bože, počkejte, až to uvidíte. Ano,
Douglas, Vánoce. Co vám k tomu mám říct? Ono to je úplně plný, takže... To vypadá, ježiš, to je pěkný, podívejte se, co jsem tady našla. Winter Express, Advent Calendar, 4 Weeks to Christmas. Já nevím, jestli se to zaostří, jak tomu radši dám obličej, aby se to zaostřilo. To je roztomilý, to je hezký. Navíc je to Douglas Collection, nemyslím si, že to bude drahý. Samozřejmě, spousta paletek, malinkatý paletky. O, tak tohle je taky teda ale jako krásný. Douglas Festive Ice Trio palet. To vypadá moc pěkně. Já už jsem některé ty vánoční paletky viděla na Elfórii. Potom je tady takovýhle stromeček Bad Fizzers. A takovýhle stromeček a tam je Tree Soap, takže stromečkové mídlo. Ono to je zabalený, tak já to nebudu rozbalovat všechno. Svíčky Douglas, bergamot a skořice, jedle, pine. Pine je jedle, jedle a pačuly. K tomu si musím přivonět, to se nedá nic dělat. Já jsem teda teďka dotočila spotřebováno, jsem za to strašně ráda, můžete se těšit. Ježiš, ale tak to je krásný, to je ten bergamot a skořice. To je fakt krásná vůně. A jedle a pačuly, ale teda tak to je taky krásný, já jsem se bála, jestli to nebude moc výrazný. Ale to je taky moc hezká vůně. Nebudu to tady teďka otevírat všechno, určitě vám to asi ukážu ještě v nějakém dalším videu, protože tady toho je strašná spousta. A podívejte se na tyhle ty krásný mídílka. Tyhle ty mídílka jsou z jejich Mindful kolekce. To znamená, že to je všechno vyráběné s ohledem na lidi, na přírodu a na naši planetu. To je vlastně příroda, ale chápete mě, prostě Mindful Collection. A to jsou strašně krásný takový mini dárečky. Potom je tady Winter Express. Shower Bubbles, sprchové bubliny, shower gel, takže prostě sprchový gely, ale jsou takhle jakoby v závěsných koulích jako ozdoby na stromeček. Potom je tady tenhle velký adventní kalendář, to je ten jejich Beauty Highlights 24 Exclusives. Tam jsou vlastně ty jejich značky, které jsou exkluzivně v Douglasu, takže tady je Ariana Grande, MCM, Babor, Abercrombie and Fitch, Clinique. Nejenom teda exkluzivní značky, ale Clinique, Getty, Zoeva, One Two Free a Sol de Janeiro. To zní zajímavě. Tady vzadu, já tam nekoukám, tady vzadu je to samozřejmě napsaný. A jdeme na další krabici. Já jsem si tady vyluxovala a vytřela. Teď tady z těch krabic budu mít zase bordel. Tak tady jsou dvě krabice. Douglas Home Spa, The Palace of Orient, Body Scrub, Body Lotion, Shower Foam, Hand Cream. A potom je tady Let It Glow od One Two Free, což je teda značka, která pokud se nepletu je přírodní, veganská, tak tohle je jejich adventní kalendář. Let It Glow Advent Calendar s 12 překvapeními vánočními. Já se trošku bojím. Apricot a Tom Cabin Eau de Parfum. Takže to je nějaká parfémová sada a je tady teda vůně a body shower cream Celebrate Life. Můj oblíbený Skin Augmenting pudr s bronzerem Skin Augmenting. Zajímavá sada. Sadičky štěců, extrémně roztomilý taštičky kosmetický. Tady je řasenka, linky a odličovač na oči v takovýhle chlupatici. Samozřejmě nechybí ani balíčky se skincare. Douglas ty Vánoce má vždycky krásný a já každý rok tam sama nakupuju a kupuju různý. Tohle je taky pěkný, to je takhle spojený. A je to jako dárek a dárek. Každý rok tam právě kupuju a přijde mi, že ty sadičky jsou každý rok krásnější a krásnější. Tohle je opět Winter Express. Tady koukám, co je uvnitř, sprchový gel, body lotion, body cream, sůl do koupele a houbička. Takhle krásně zabalený. Potom tyhle ozdůbky, bubble soap, takže opět mídla v takovýchhle krásných plechových kuličkách. Další spousta neskutečných a krásných sad. Tohle je small bath set. A tady je pro muže energy set. Takovýhle roztomilej stromeček s bambulkou, vidíte to? Já vám dolů po tohle video nalinkuju tu stránku, kde jsou ty Douglas Collection vánoční kolekce. Tady je sůl do koupele, bomba do koupele a tělový krém a je to takhle strašně roztomilé zabalený do vánočního stromečku s bambulkou. To jestli objeví kocour, tak mám po bambulce. Potom tady mám další svíčky. Bergamot a pačuli, tu už jsem tady měla, ale pozor, pozor, Douglas Winter Village. A vůně salted caramel and vanilla.
Já to nechci roztrhnout, ale tohle se stejně budu nechávat, tak by to asi ani nevadilo. Ježiš, tak to je krásná vůně. To je opravdu vůně, která voní jako slaný karamel. Úplně tam cítíte tu slanost a ten karamel. No tak to je neskutečný. Doufám, že to takhle přesně mě se úplně začaly zbíhat sliny. Doufám, že to přesně takhle bude voně zapálený. Tohle bude podle mě hit. Potom je tady další set, Winter Express. Další set, Winter Express, tohle je Small Luxury Gift. Tenhle krásný stojánek, který mají každý rok a mně každý rok přijde super krásný, protože to máte takovou jako pěknou, krásnou sadičku. Řekla bych cenově naprosto dostupný, ale zároveň fakt jako krásný dárek. Máte tady short gel, body lotion, houbičku a hvězdičku mídílko. Je to mídílko? To jako neříkejte mi, že to nevypadá krásně. No a potom je tady kalendář, je to každý rok Douglas Luxury Advent Calendar, kde máte... Já vám toho nechci moc prozrazovat. Na tělo, věci na pleť, věci na vlasy a možná i nějaká vonavá, nějaké vonavé překvapení. Takže to začíná vypadat jako v Sontově dílně. Neříkejte mi, že ne. Takže já jsem to teda nedostala jenom pro sebe, dostala jsem nějaký i pro vás a normálně já jsem teďka nedávno koukala. Já vám to tady přidám. Já jsem koukala, ježiš, to je krásný, a ježišmarja, já už vím, co to je tohleto. Já jsem koukala, že tohle už je šestý rok, co s Douglasem děláme naši tradiční vánoční giveaway a myslím si, že to je jako hrozně pěkný. Už šest let to je. To taky znamená, že už to dělám pěkně dlouho. Podívejte se, co jsem objevila. To je medvídek. My jsme dostali jednoho minulý rok. Manžel mu vtipně říká Douglasek, ale tentokrát to je na dobrou věc. Ten medvídek bude stát 300 korun, ale s tím, že celých těch 300 korun jde na pomoc dětem v dětském domově. Minulý rok to byly takový ty nádherný, malovaný, vánoční pohledy. Přánička, jsem si nemohla vzpomenout, jak se to jmenuje. Já jsem si jich koupila asi 20. Právě proto, že celý ten výtěžek šel na pomoc dětem v dětském domově ve Zlíně, ale to s nimi Douglas spolupracuje znovu. A tohle medvídka si právě můžete pořídit a všechny ty peníze, kolik stojí, tak budou právě na pomoc dětem. Takže to je fakt jako roztomilý. Elenka miluje plyšáčky, ta má ještě pořád tu éru. Kamkoliv jdeme, chce jenom plyšáka, ten se jí bude líbit. Je to teda náš druhý Douglasek a tentokrát je na krásnou, dobrou věc, tady je napsaný 2023. Pokračujeme, máme tady spoustu dalších krásných sad, já koukám, že tuhle jsem dostala hned dvakrát, takže to je jasný, že jedna bude pro vás, tohle je Bath Essentials. Bublinky do koupele, body lotion, sůl a ručníček. Samozřejmě vánoční krekry, ideální dárky, pokud pro někoho chcete nějakou hezkou drobnost za pár korun. Opět tyhle ponožkový sety, kde máte masku na nohy a krém na nohy, takhle krásně zabalený. Potom je tady v takovýhle taštičce sada na ruce. Ježiš, to je tolik krásných věcí, to snad není možný. Luxury wellness set, já koukám, že já jsem doopravdy dostala některé ty sady vícekrát, takže se určitě nebojte, budeme rozdávat dárky. Vánoce! Potom je tady tahle krásná plátěná taštička, to je opět ta Mindful Collection, kde je shower gel, hand cream a pěna do koupele. Já si myslím, že jestli právě scháníte dárek pro někoho z téhle kategorie, jakože chcete dát nějaký hezký kosmetický, aby tam byly takový ty praktické věci, které prostě každý používá, typu, že tam je sprchový gel, mídlo nebo krém na ruce a tak podobně, ale zároveň, že to je fakt jako krásně vánočně zabalený. Tady podle mě není co řešit. Tady je takováhle sada, tady je sprchový gel a body lotion, taky opět takhle v krásné sadě, že případně máte takhle úplně komplet. Tohle je body lotion a je tohle. A tohle je opravdu hand lotion, takže tady máte hand lotion a tady je body lotion, ono to teda samozřejmě dává smysl. A potom luxury wellness gift a potom jsou tady dva kalendáře. Make-upový adventní kalendář Douglas Collection. To znamená dekorativní kosmetika, možná nějaké věci na odlíčení, možná nějaká paletka, štětečky, houbičky a tak. A potom je tady, manžel už si na něj brousí zuby, možná teda spíš brousí nechty. Jestli jste to viděli minulý rok, tak víte, co vás čeká u mě na Instagramu. Každopádně tohle je 24 Days of Men Grooming, to znamená pánský kosmetický adventní kalendář, jako nebudeme si nic nalhávat,
půlku těch věcí, co tam byly, jsem manželovi sebrala, jako různý pilničky, nůžtičky, pinzety a tak dále. A taky říkal, že ho to bavilo trhat. Každopádně, to je teda takhle všechno. Já to tady teďka musím jít uklidit, protože pane bože, toho je. Jako asi takhle. Co k tomu říct? Nedá se nic dělat. Jdu jí zapálit, krasavici. Jako slanej karamel a vanilka. Neskutečně se těším a jsem zvědavá, jak bude vonět. Tak jako já vám řeknu, že já už mám v tuhle chvíli kompletně vánoční náladu. Je to tak, já vím, že je ještě listopad, ale už mám vánoční náladu. Jako asi mě chápete, v momentě, kdy vybalíte takhle obrovskou, takhle krásnou, takhle vonavou vánoční kolekci, tak prostě nejde jinak, než se naladit na Vánoce. Děláme, Elenko? My děláme takový prostě ten, ale jsou to vlastně, je to takový, jako kdyby si vlastně šil. Jako kdyby si šil. Je to takový šitičko. Šitičko děláme. Jo. Tak super. A ty teďka mícháš suché ingredience, je to ano, tak? Ano, a taky vám ještě můžu říct, že jsme to měli a nám to strašně chutnalo. A snědli jsme to skoro za jeden den. No to je pravda, Elenko, to by to strašně chutnalo, co? Jo, to je pravda. Můžu si to zkusit. Ano, natrénuj si rozdělování, to je chytrý. Že i když to nepotřebujeme oddělovat, tak je dobrý si to takhle natrénovat a vyzkoušet, abys to potom uměla, až budeme péct něco. Perfektní, Elenko, umíš to krásně oddělit. Že to tam klidně můžeš šoupnout a další tři vajíčka. S Elenkou jsme chtěli upíct tu prošívanou deku od Ivky z kuchařky z Rychlí. Já ji mám teďka poměrně krátkou dobu, ale jestli scháníte praktický dárek, tak rozhodně Ivky kuchařky, a neříkám to jenom proto, že jsme kamarádky, ty kuchařky jsou fakt perfektní. Mně se ještě nikdy nestalo, že by se mi něco z jejich kuchařek nepodařilo. Občas si vezmete nějaký recept z internetu a třeba to není úplně 100%, ale u Ivky se mi to prostě nestává. Takže taky opět doporučuji. Tahle prošívaná deka měla u dětí takový úspěch, že nám nezbylo nic jiného, než jí po třech dnech dělat znova, protože jejich děti s manželem snědly opravdu, jak říkala Elenka, skoro ještě ten den. A k večeři jsem udělala jelení guláš a bramborový knedlík jsem koupila. Ano. Ty baby hair, ty mě jednoho dne zabijou. Každopádně vánoční nálada je tady. Jestli ještě nemáte, tak vám moc přeju, aby přišla. Já si ji navozu i tímhle perničkem. A nebože, je možný, že to spotřebuju do Vánoc a budu si muset koupit ještě jeden? Je to jako možný? Ale budete mít radost, protože já jsem vám natočila ten třetí a poslední díl o parfémech. Potom teda natočený ty spotřebovaný produkty, takže jsem ráda, že jsem udělala ty dvě videa, které tady na mě čekaly a které jsem věděla, že budou další. Každopádně, pane bože, perníková vůně, Vánoce. Já si ji tady uklidím na výstavu. Za mnou můžete vidět i tři adventní kalendáře, o který právě teď můžete soutěžit u mě na Instagramu, takže pokud mě tam ještě nesledujete, tak to napravte. Pokud se vám líbilo dnešní video, já budu moc ráda, když mi dáte palec nahoru, když mě začnete odebírat. A to bude z tohohle vlogu asi všechno. Já doufám, že se vám líbil, že vás bavil. Já furt musím koukat na ty baby hair, mě to tak strašně irituje, ale já nevím, co s něma mám udělat, jestli máte tip, co dělat s baby hair, abyste nevypadali takhle. Tak přijímám jakýkoliv rady a tipy. Každopádně já se s váma rozloučím, mějte nádherný den, nádherný víkend. Já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!